Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám již velmi dobře známý Zdeněk Chytra. Zdeňku, já tě tady vítám a ptám se, jak se slyšíme. Dobrý večer, Vladimíre, já tě slyším výborně. Zdravím z Berlína, zdravím tebe a zdravím samozřejmě vážené posluchače. Tak já tě taky tady zdravím, jsem rád, že jsme slyšíme. A vážení přátelé, vy jste teď poslechali pořad o tom, jaká je situace s koronavirem v Itálii od Moniky Piloni, která to tam dostává z první ruky. No a dneska se dovíte, mimo jiné, protože to nebude jenom tématem koronavirus, ale dovíme se zase od člověka z Německa, jak to vypadá právě v Německu. Takže to je moje první otázka, Zdeňku. O Německu v podstatě víme, od z toho Německa chodí poměrně málo informací. Jo? My víme, kolik tady zemře každý den v Itálii, kolik je nakažených třeba ve Spojených státech, v New Yorku, jak to bojují ve Švédsku, jak to dělají v Anglii, ale o Německu těch zpráv moc není. Jak to tam vypadá, kolik je tam už mrtvých, kolik je tam nakažených a je vůbec, jak německá vláda proti koronaviru bojuje a jaká dělá opatření? Tak, já to vezmu trošku postupně, nejprve tedy pár čísel k tomu, na co se ptal, a potom já bych to trošičku shrnul, postup, jak konala, nebo respektive nekonala německá vláda, protože to jsou věci, které jsem v českých médiích vůbec nezaznamenal a bylo by dobré, kdyby je posluchači slyšeli. Takže já začnu těmi čísly. V Německu je k dnešnímu dni tedy evidováno 47 373 nakažených osob a z toho tedy 285 lidí je mrtvých. Když já jsem vybral jenom tři země s nejvyššími počty, spolkové země a k tomu Berlín, takže pokud začnu zemí s nejvyšším počtem, tak tou je Bavorsko, tam je 9481 nakažených a 55 mrtvých, severní Porýní-Vestfálsko, tam je 9235 nakažených a 72 mrtvých a Bádensko-Württembersko, tam je 8161 nakažených a 70 mrtvých. Berlín potom eviduje 1955 nakažených a 8 mrtvých lidí. Takže to jsou tak zhruba ty počty. Já jsem vynechal ty ostatní spolkové země, protože tam ty čísla jsou vlastně tak mezi, jak je ten Berlín a ty tři země, které jsem teď jmenoval. Nemáš informaci o celkovém počtu nakažených z celého Německa a o počtu mrtvých, protože my Mám. To jsem říkal právě na začátku, to je těch 47 373 nakažených a 285 lidí tedy je mrtvých. Takže téměř 48 tisíc nakažených lidí hlásí Německo jako celkově. Takže to je v podstatě mnohem lépe na tom, nežli je třeba Itálie, kde je přes 80 tisíc nakažených a to rozhodně, 9 tisíc mrtvých. Já tohleto přisuzuji hlavně Bavorsku, protože Bavorsko, respektive Mnichov, bylo vlastně v Německu a ono se dá možná i říct v celé Evropě epicentrum té nákazy. A Bavorsko, vlastně bavorská vláda, ne spolková, ale bavorská vláda, na to zareagovala, řekněme, nekompromisně i na velký tlak vlastně spolkový vlády a udělali tam takové opatření, jaký udělali právě v České republice, to znamená zákaz vycházení, sdružování se, povinnost zakrývat se a tak dále. Takže tím, že tady ty počty zatím nejsou takový právě třeba jako v Itálii nebo jako ve Španělsku, tak může to být tím vlastně díky té bavorské vládě. Ale pozor,
tady je nutné dodat, a já teď navážu trošičku na Moni Piloni, jen okrajově. Monika Piloni, ona už veřejně několikrát řekla, že se prokázalo, že pacient, první pacient registrovaný vlastně v Itálii s tím koronavirem, tak byl 33-letý Němec. Ano. Díky kterému se vlastně to tam začalo rozšiřovat. Plus teda potom to přicházelo z těch dalších směrů. A tady mám jednu takovou zajímavost k tomu, protože Die Welt, vlastně největší deník německý, tak tento deník včera zveřejnil článek, kde vlastně shrnul celkový ten postup vlastně té nákazy toho koronaviru v Itálii a uvedl tam vlastně tuto skutečnost. S tím, že ale pozor, Die Welt tento článek dal do rubriky Welt Plus, to znamená pouze pro předplatitele. Aha, takže ten, kdo nemá předplatné, tak se vlastně k tomu, k té informaci nedostane, protože je až úplně ve spodu vlastně v tom článku a není vidět. Takže to jenom tak na okraj k tomu, co říkala teda Monika Piloni, že to nyní i potvrzují některá německá média. Já než se dostanu k tomu vlastně postupu té spolkové vlády, k tomu, jak reagovala, respektive nereagovala, tak já bych sem jenom posluchačům řekl pár takových osobních dojmů tady z Berlína, protože se mě na to spousta lidí ptá a spousta lidí, řekněme, tak jako nevěří tomu, co jim třeba ukazuju na některých těch videích nebo fotkách. Takže v Německu je momentálně situace taková, že zde není zavedená povinnost nosit roušky. Není. Kromě snad Bavorska, tak v Německu to jako celoplošně povinné není. Je to pouze doporučení. Samozřejmě tady v Berlíně to ti lidé, co se pohybují venku, tak to nedodržují, toto doporučení. Drtivá většina z nich se chová tak, jako kdyby se nic nedělo. To znamená, že prostě se nezakrývají. Kdo se tady zakrývá, a to bych rád zdůraznil, tak jsou hlavně cizinci, kteří například mladí studenti, u těch já to vidím u všech, a to právě ze zemí hodně postižených právě tím tou epidemií. To znamená, u Italů to vidím, u Španělů to vidím, u Řeků to taky vidím. Jo, prostě to člověk pozná hned. Dále spolková vláda nařídila, že tady se tedy můžou lidi venku setkávat na veřejných prostranstvích pouze ve dvojicích. To se tady taky nedodržuje, aspoň ne tady v Berlíně, protože dneska bylo hodně hezký počasí a samozřejmě to vytáhlo lidi ven, takže ulice byly opět poloplný, bych tak řekl. Ulice byly poloplný a samozřejmě dokonce jsou otevřený i venkovní trhy. Jo? Já jsem dneska právě vyfotil a napsal příspěvek. Takže v podstatě tady to vypadá v Berlíně tak, jako kdyby se tu teoreticky nic nedělo. Nicméně spousta lidí samozřejmě zůstává doma, takže ty ulice nejsou úplně jako nějaký přeplněný, jak za normální standardní situace. Ale, jak jsem říkal, dneska bylo hezký počasí, takže to vytáhlo ty lidi ven. A poslední věc, kterou bych ještě tak z těch jako osobních poznatků chtěl říct, že se setkávám velice často s až dost agresivními reakcemi na to, když člověk nosí roušku.
nebo se jinak zakrývá. Buď to od vás ti lidé odskakují vysloveně, protože si myslí, že jste nakažený, že snad nosíte nějakou lepru nebo něco. To je ten lepší případ. Ten horší případ je, když vám začnou nadávat nebo na vás začnou řvát, že šíříte paniku a že v podstatě si to máte sundat. Takže tohle to jsou dva takový typický příklady, se kterýma se člověk v tom Berlíně, pokud se chce nějakým způsobem chránit, může setkat. Pokračuj. Ne, já už jsem se teď chtěl dostat k tomu postupu, ale jestli máš k tomu nějaký dotaz, tak já na něj rád odpovím. Ano, zjedná se to k tomu, co jsi teď říkal. Já jsem viděl někde na internetu fotku z posledních dní z Německa a mám dojem, že to bylo z Berlína, kde bylo sluníčko a byly plné předzahrádky. Seděli tam lidi normálně bez roušek na předzahrádce, tak se chci zeptat, jak tam fungují hospody. U nás jsou zavřené, to zákaz shromažďování, tak jestli to tam funguje, nebo jestli se na to kašle. Ne, restaurace jsou zavřený, je to vlastně podobný nebo stejný jako u nás v České republice, může se prodávat pouze přes okýnko. Nicméně Gesundbrunnen centrum, to je takový velký centrum, kde vlastně jako je obchodní dům, je tam nádraží, velký vlakový a i těch S-bánu a U-bánu a nahoře vlastně je spousta, já nevím, je tam McDonald's a jsou tam další takovýhle ty rychlý občerstvení a ty mají pevný předzahrádky. A to znamená, že tam jsou prostě neodnímatelné lavice a stoly. To je tam furt. Takže oni tam ty lidi samozřejmě posedávají ve skupinkách a normálně se tam baví, jako je to tam je plno, když to tak řeknu. Jo. Tam je plno. A upozornil mě na to včera jeden můj známý doktor, kterýho jsem potkal cestou do práce, tak mi říká, věď se podívat na Gesundbrunnen, to se budeš chytat za hlavu. A skutečně, já jsem dneska, když jsem šel domů, tak jsem se díval a bylo to tam plný. Takže oni, to už není doporučení, to už je nařízení, to, že se můžou vlastně jenom ve dvou bejt na tom jednom místě. A i tak se to tady porušuje a policie s tím vůbec nic prostě nedělá, protože tady ač je nějaký takovýhle omezení nebo nařízení, tak Němci razí tu politiku těch osobních svobodných práv. Jo. To znamená, že oni to staví nad ten, řekněme, veřejný zájem zdraví lidí. Ale tam je to divné, protože svoboda je sice krásná věc, já jsem vyznavač maximální svobody člověka, ale tady se nejedná o mou svobodu, tady se jedná o můj život. Tak přece ta opatření budu dodržovat. Protože se jedná o mě. Promiň, že ti do toho Vladimíre skáču, ale já jsem se tu bavil s jedním Němcem a on mi řekl, že ne, že prostě prevence, pokud by měla tyhle ty svobody člověka omezit, tak, že pro něj jsou tyhle ty svobody a zachování principu demokracie mnohem důležitější, než nějaký veřejný zájem zachování zdraví lidí. Že prostě to musí jít dozadu. Ona spousta těchto těch lidí takhle bohužel tady přemýšlí. Jo? A jako člověk si o tom může myslet, co chce, ale nic s tím prostě nenadělá. Tak jsi se ho toho člověka měl zeptat, jestli mu ta osobní svoboda je milejší než jeho vlastní život. No, já jsem se ho na to zeptal a on mi řekl, no když co má přijít, tak to přijde. Jo, prostě oni to berou úplně jinak. Na lehkou váhu v podstatě. Na velice lehkou váhu. A taky hlavně tady je ještě druhá věc, že spousta těch lidí tady, oni si to vlastně ani nechtějí připustit, proto oni se chovají třeba tak agresivně, reagují na to, když se člověk zakrývá, protože oni prostě nechtějí si připustit, že by vůbec nějaký problém mohl být. Jo, to je vlastně podobné chování,
jako když byla v roce 2015 ta uprchlická krize a někteří lidi se proti tomu začali vymezovat. Jo? To je prostě bohužel ta jejich mentalita. Jinak ještě poslední fenomén, co tady je, já jsem teda v České republice, někteří lidi píšou, nebo mi volají, nebo píší, že na některých místech se to taky děje, ale tady je teda fenomén dost takovej ten, že hodně tady lidi v podstatě skupují základní suroviny a nechápu proč toaletní papír v obchodech. Tady sehnat toaletní papír, to je prostě nadlidský výkon. Je sice pravda, že ty supermarkety jsou doplňovány, jenomže člověk, který chodí do práce, jako já, a jde, dostane se do toho supermarketu až někdy v 5 nebo v 6 na večer, tak tam prostě toaletní papír, mlíko, mouku a vejce nekoupí. Tady je takový fenomen, oni tomu Němci říkají Hamster Einkäufer. Hamster je křeček, jo, jak si to ty křečci do těch tlamy sislej. Tak přesně tady je to úplně, já jsem v životě nic podobného takhle ještě nezažil. Takže já jsem to vyřešil jednoduše, že jsem poprosil někoho, aby mi došel na nákup ráno, protože já prostě nemůžu takhle jsem si to zajistil. No a samozřejmě jako úplně poslední věc k tomu roušky. Roušky nejsou. I když není povinnost je nosit, i když není povinnost vlastně je vůbec používat, přesto jsou třeba ve všech lékárnách vykoupený a lze je sehnat pouze na internetu. Já jsem si třeba pořídil masku na eBay, kde mi teda přišla po týdnu a ještě bych chtěl touto cestou poděkovat i jedné paní, která mi poslala z České republiky z Moravy 2 ušité roušky, takže přišly, takže taky moc za ně děkuju, jsou perfektní, jsou bezvadný, člověk se v nich tolik nedusí jako v té masce, takže ty roušky nejsou, jo? Přesto, že tady ta povinnost není, tak prostě ty roušky nejsou. A pravděpodobně asi důvod toho, proč spolková vláda nevyhlásila povinnost nosit roušky a zakrývat si vlastně obličej, je ten, že ty roušky prostě by ani nebyly pro lidi. Jo, tady je fatální nedostatek, píší o tom v podstatě denně mainstreamový média. Takže uvidíme, jak se bude situace teda v tomhle tom směru vyvíjet dál, ale říkám, já se sám chráním a co si dělají ostatní, to bohužel neovlivním. Tak a já bych teď k těm datům, teda, jestli můžeme přejít. Já bych ještě se vrátil k tomu, co jsi říkal. Naprosto nechápu, proč je vykoupený zrovna toaletní papír a Německo není jediné. Například dneska jsem četl informaci, že v New Yorku mají ohromný problém ty technické služby s tím, že se neustále ucpává městská kanalizace a je to proto, že v New Yorku není k sehnání toaletní papír a těch 14 milionů lidí používá všechno možné a to potom, samozřejmě ten papír se rozměkne a když používají noviny nebo něco takového, tak se to ucpe, takže to musí neustále čistit. A právě já se chci zeptat, z jakého důvodu ty lidi kupují toaletní papír? Sonja Zikmundová to řekla úplně jednoduše, no protože se nekazí. Jo, jiný důvod nevidím. Tady u nás jeho, dneska jsme byli nakoupit po 10 dnech a toaletní papír byl volně v regálech. Já nevím, tohle je fenomén, který se děje vůbec na západě. Ono už minulý týden z USA přišla zpráva, že tam v jednom městě, já už si nepamatuju jaký, právě taky měli problém s kanalizací, protože bylo zacpaný útržky z triček. No, jo, lidi tam prostě začali používat, rozstříhali tričko a používali ty jako toaletní papír. Nevím, proč tomu tak je. Stejný fenomén je i právě tady v Německu. Nevím. Já si pamatuju na dobu přestavby a teď mě, vážení posluchači, promiňte,
budu doslova citovat velký nápis, který byl na průčelí činžáků na tehdejším náměstí lidových milicí, když se tady stal případ, že v České republice, no tehdejší v Československu, byl nedostatek toaletního papíru, protože firma ve Větřní, papírny Větřní, která vyráběla 90% spotřeby toho toaletního papíru, vyhořela tehdy. A tam, to bylo v době přestavby, a já jsem tam viděl nápis, který tam byl čitelný i po několika násobné snaze ho odstranit. Tam bylo totiž napsáno, přestavba má zádrhel, není papír na prdel. Takže Evropská unie má zádrhel, nebo Evropská unie USA má zádrhel. Já to nechápu. To je jedna moje věc, kterou mě tam zarazilo. A ještě druhá věc, která mě trošičku zarazila u těch, u té mentality Němců. Ono taky u nás, ty České republice taky nejsou ty roušky. Tady nám je sice vláda dala asi obcím nějaké peníze, takže nám obec, teda ta malá obec, co kde bydlíme, tak nám sami rozváželi všem občanům roušky. Ale my jsme tři a dostali jsme jednu roušku. To znamená, že těch roušek je nedostatek. Ale další fenomén Česka, a zeptám se, jestli to náhodou v Německu taky tak nedělají. V Česku se začaly šít roušky doma. Sonja sedla a ušila perfektní roušky. Používáme je, jsou opravdu dvojitý, jsou z pevného materiálu, takže si myslím, že my nikoho nenakazíme, pokud bychom byli nakažený, protože moje rouška chrání toho druhého a rouška toho druhého chrání mě. Ano. A tak, takže nešijou si ty roušky Němci taky po domu, doma, po večerech? Nesetkal jsem se vůbec s jedným jediným nějakým případem, který by třeba byl zveřejněný na sociálních sítích nebo ani takhle z okolí. Vůbec, vůbec. Tak, proč se na to ptám? My jsme totiž tady stále ještě vycvičený socialismem, kdy co si doma neuděláš, to nemáš. Takže se dokážeme sami o sebe postarat, což v těch vyspělých kapitalistických zemích, jako je třeba Německo, to je na špičce, tak tam už na to dávno zapomněli. Zeptám se teď na jinou věc, Jenku. Když začal ten problém s koronavirem, tak prohlásila Angela Merkelová, aspoň jsem to četl na našem mainstreamu, že nevidí důvodu přijímat, aby vláda přijímala nějaké zvláštní opatření, že by tomu měla nechat volný průběh, aby si získal ten národ imunitu sám na ten koronavirus. To znamená, že počítala, že až 70% Němců onemocní, no a určité procento, že z toho zemře. Jestliže Němců je 81 milionů, tak těch 70% je zhruba 58-60 milionů lidí. A Angele Merkelové nevadilo, že by onemocnilo 60 milionů lidí a z toho by nějaký 3-4 miliony zemřeli? Ona potom zaregistrovala si tenhle její projev? Ano, ano, samozřejmě. Ona to samozřejmě řekla. Ona pravděpodobně citovala některý odborníky, jenomže tady u toho viru je jeden velký problém. Na tenhle ten vir, a já jsem dneska právě shodou okolností díval na jednu reportáž, kde mluvil, já bohužel jsem nezaregistroval jméno, ale mluvil tam nějaký virolog, bylo to z České republiky, a on jasně říkal, že na tento vir si lidský tělo, nebo takhle společnost, prostě imunitu jen tak udělat prostě nemůže, protože tam ten vir je to nějak buněčná záležitost, já se v těch lékařských věcech nevyznám, ale je to nějak buněčná záležitost a prostě je to velice obtížný. A když si vezmeme například takovej vir HIV, který tady máme, já nevím, 40 let nebo kolik. No skoro 50. Tak na,
No, tak na něm si taky lidi do dneška nevytvořili imunitu. Takže ono to s tou imunitou proti zrovna tomuhle typu viru, to nebude zas až úplně asi tak jednoduchý, no, samozřejmě. Prostě. A hlavně my víme, že největší problém tohohle z toho viru je to, jakým způsobem a jakou rychlostí se šíří. No, jo, takže toto, já vím, že to řekla, ona nebyla jediná, kdo to tvrdil, oni to říkali některý ty názory, já jsem zachytil i v českých médiích, ale pojďme se tedy dostat na začátek toho dění, protože to je velice zajímavý. Tudíž 31. prosince minulého roku byla Světová zdravotnická organizace WHO informovaná čínskou vládou poprvé o infekci ve městě Wuhan. A 9. ledna potom v roce 2020, tohodle z toho roku už, se potvrdilo, že se jedná tehdy ještě o neznámý nový virus, a který my teda dneska známe jako koronavirus, nebo COVID-19, nebo taky teďkon se už mluví o tom, že je to v podstatě nový SARS. SARS 2, ano. Ano, SARS 2. A i když se toto vědělo, protože Světová zdravotnická organizace samozřejmě okamžitě o takových záležitostech informuje všechny země, tak nikdo v prevenci, aspoň teda tady v Německu, vůbec nic neudělal. A tuším, že ani v České republice tehdy nikdo nic proti tomu to neudělal. Nikdo. Dále, když byl 28. ledna vlastně zaregistrovaný první člověk nakažený COVID-19, tímhle s tím koronavirem, tak spolková vláda na to opět nereagovala. Jo? Bavíme se tady o konci ledna. 7. února potom německý Robert Koch Institut označil 4 čínská města jako ty rizikové oblasti a německá vláda, a to je teďko nedůležitý, německá vláda na dotaz deníku Die Welt odpověděla v téhleté souvislosti, že nevidí žádný důvod zastavit dopravu mezi Německem a Čínou. Prostě oni odmítli jakkoliv omezit nebo zastavit leteckou dopravu mezi Čínou a Německem. A samozřejmě s tím spojený další, řekněme, preventivní opatření, jako měření teploty a tak dále. Prostě vůbec nic. Ani později, když se vlastně ta infekce projevila v Iránu, tak ani tam německá vláda nebyla ochotná udělat vlastně žádný opatření. Takže tady se dá s naprostou jistotou říct, že německá vláda v otázce prevence naprosto a totálně selhala, a nebyla to teda jenom německá vláda. 25. Takže to byl vlastně ten postup té německé vlády, že ona nic neudělala. No a potom, když vlastně začaly ty okolní státy, hlavně tedy ty východní, dělat ty tvrdý opatření, na rozdíl tady od západu, tak teprve potom se německá vláda jakože k něčemu rozhoupala, no a taky samozřejmě v souvislosti se situací, která je v Itálii a ve Španělsku. A naprosto mě šokovala zpráva, kterou taky zveřejnil Die Welt. Tu nezveřejnil Die Welt, tu zveřejnila Česká televize, a to 25. Tuším, že převčírem. Rozhodnutí lékařských asociací, tedy těch německých, poskytovat účelnou pomoc jen takovým lidem, u kterých se předpokládá, že se úplně z té infekce nebo z toho nakažení vyléčí.
A to tedy v případě, že by přestali dostačovat kapacity lékařských zařízení. Já znovu zopakuji, že Německo nemá dostatek lékařských zařízení, nemá dokonce bavím o těch respirátorech a taky o těch rouškách. A mimochodem, Německo jako první přispěchalo samozřejmě, tuším, že včera, New Yorku na pomoc a hned jim tam poslali 400 právě těhle z těch nemocničních respirátorů. Jo, takže Němci jako na jednu stranu, oni vědí, že v případě jako velkého propuknutí té pandemie, takže prostě na to nejsou připravení a nemají ty prostředky. A na druhou stranu ze sebe se snaží dělat zase ty největší ochránce světa a pošlou takovejhle počet nemocničního zařízení prostě do New Yorku. Samozřejmě v tom New Yorku je ta situace taky podle zpráv tedy kritická, ale i podle České televize, kde tam to taky zaznělo, tak problémy Německo teprve čekají. Čekají. Ano, uvidíme, jak to bude dál. Na druhou stranu, Zdenku, tady Německo zadržovalo, já nevím, jak to dopadlo, to se už to nikdy nepsalo, ale zadrželo jako transitní země objednaný a zaplacený zdravotnický materiál pro několik zemí. Například pro Česko, pro Slovensko, Rakousko, ale i Švýcarsko a další země, protože ti policisté nebo celníci vycházeli ze zákona, který zakazoval vyvážet ze země, tedy z Německa, jakýkoliv zdravotnický materiál. Ale tady se jednalo o transitní zemi, to znamená, že to nebyl v Německu vyrobený, Němci zaplacený materiál, že to byl materiál vyrobený jinde, ve třetích zemích a zaplacený jiným státem. A přesto to zadrželi. Jak se na tohle to díváš, že si tohle to vůbec Němci dovolují? Tak ono se to stalo krátce potom, co německá vláda vydala nařízení, že se nesmí vyvážet žádný zdravotnický materiál za hranice. Mně už se nepodařilo vůbec dopátrat, jestli se tam jednalo o omyl, anebo jestli se tam jednalo o úmysl. Každopádně, tady se taky ve zprávách psalo o tom zase, že v Keni, prosím vás, v Keni, v Africe, Němcům prý ukradli 6 milionů roušek. Jo? Nevím, co by dělali teda roušky v Africe, nevím, jestli si je tam nenechali někde vyrobit, ale to tady bylo taky tématem. Ale na oplátku, co chci říct ve vztahu k České republice, tak německý média zase na oplátku napsali o nás, o Češích, že my jsme ukradli Italům vlastně lékařskou ty roušky a tu lékařskou, to lékařské vybavení na svém území. A napsali to až potom, co už český média vlastně věděli, nebo co už se veřejně vědělo, že tam se jednalo o ten sklad, kde část byla pro tu Itálii a kde už bylo teda dohodnuto, že samozřejmě se to té Itálii nějakým způsobem, tuším, vykompenzuje, nebo jestli se jim to tam pošle. Pošlalo se jim to tam autobusem. Ano, každopádně tento článek vyšel až potom, co ta záležitost se v podstatě úspěšně a adekvátně vyřešila. Jo, což já považuji za docela drzost Němců, protože třeba tohleto už tam vůbec v tom článku neuvedli. A ono to bylo na základě udání České republiky člena Pirátů, jakéhosi pana Červinky, který to oznámil veřejnému, teda masmédiím
v západní Evropě, Bruselu, a poslal to i do Německa. Takže na základě tohohle toho udání, bez vysvětlení, jak to vlastně zbylo, jak to vlastně vůbec bylo, tam se vůbec nejednalo o ukradení, tam se jednalo v podstatě o přeložiště. A ten člověk, jako každý pirát, chce z České republice škodit, no a proto teď nás nejenom v Itálii, v Německu, ale i ve Španělsku napadají, že jsme hyenisti, že jsme hyeny a že jsme kradli Italům pomoc, což v podstatě nebyla pravda, jinak to, co tam bylo té Itálii určeno, tak už tam je. Ale ano. Další věc, která by mě zajímala, Zinku, a je to poslední, že mám ještě další velké téma. Já jsem viděl zase nějaká videa z Německa, přímo z Berlína, kde skutečně bylo vidět, že tam jsou poloprázdné ulice a procházeli tam policisti s rouškama. Jo, němečtí policisti s rouškama. A tam vedle nich poskakovali migranti, černoši to byli, bez roušek. A jak to je s migranty a rouškami? A jak je to s těmi no-go zónami? Jestli pak tam taky vědí úřady, je o promořenosti tím koronavirem, anebo jestli se tomu nechává volný průběh, což by se mohlo jednat tikající časované ohromné bombě. No, já teď konci nejsem jistý, protože už je to pár dní, co jsem to četl, ale velký problémy v souvislosti tedy s žadateli o azyl, s migranty a koronaviru, tak měli tuším v Heidelbergu, kde se vlastně začal ten koronavirus mezi těma migrantama hodně rychle šířit. O tom psali opravdu média hodně, protože ta epidemie tam vypukla dost tedy dost jako razantně. Ale co se týče no-go zone nebo tak, oni ty ulice tady jsou skutečně napůl vyprázdněny. Jo? A já takhle, co potkávám lidi na ulici, tak buď to jsou to lidi, kteří chodí do práce, anebo jsou to lidi, kteří třeba prostě nechtějí bejt doma, a pak je tam takovýto malý procento těch, o kterých jsem mluvil na začátku. Jo, ale že by tady s tím byly nějaký teďkon jako zrovna problémy, nebo že by já jsem opravdu nic zatím nezaznamenal. Ve Francii to problém je, to jsem taky četl a viděl. To jsem taky viděl ve Francii, tam samozřejmě se hádali, tuším v obchodech se tam rvali o zboží, a tohleto je problém, kterýho se samozřejmě bojí všechny vlády těch západních zemí, kde je velká prezence těch, řekněme, migrantů nebo těch přistěhovalců. To nejsou přistěhovalci, to jsou dobyvatelé. Protože v momentě, kdyby vypukla buď to panika, anebo by došlo opravdu k nějaký krizi, že by nebylo zboží, že by prostě byly přerušeny dodávky a tak dále, tak my nemusíme hádat dvakrát, kdo by jako první šel a začal by dělat, řeknu to úplně na plnou pusu, bordel. Tak. Jo, to je prostě evidentní. Takže možná, že i to může být jeden z důvodů, proč ty vlády těch západních zemí taky nechtějí přistupovat k tak razantním opatřením, jako jsme třeba přistoupili i my, i když teďkon ve Velké Británii například, tak tam už opravdu ta situace taky začíná být dost dramatická, protože dneska jsem taky četl zprávu, že Londýn stojí před kolapsem zdravotnictví, ano, tak jako v Itálii právě nebo ve Španělsku. A navíc, když to chytil koronavirus premiér Johnson, Boris Johnson. Ano, ano. Bohužel u těch
Bohužel tady u těch západních zemí je problém ten, že oni v sobě mají skutečně až moc zarytou takovýto liberální pojetí té demokracie a že prostě na ty práva těch občanů by se nemělo šahat. A v momentě, kdy přijde nějaká krize, tak oni musí přemýšlet nad tím dlouho, přemýšlet a uvažovat nad tím, jestli teda někomu něco přikážou nebo zakážou. A to je prostě kámen úrazu Západu. Prostě bohužel to tak je, protože jakmile se jedná o, řekněme, veřejný zájem, tak samozřejmě tady ta politická korektnost je úplně na nejvyšším bodu prostě důležitosti. Tak a teď, Zdeňku, poslouchej velice dobře. Mm-hmm. Jestli pak víš, co se ve Spojených státech, kromě toaletního papíru, nejvíc vykoupilo? Typni si. Zbraní. Za poslední 14 dnů internetové obchody mají navýšení o 222% žádostí o zbraně, které si tam může koupit každý, protože na určitý typ zbraní nemusíš mít žádný povolení. Mm-hmm. Takže hlásí mnoho prodejců i v kamenných obchodech, že jsou vyprodaní a dokonce v některých oblastech, kde jsou věznice státní, federální, tak tam ten nárůst je přes několik set procent. Je to proto, že liberální demokratičtí levičáci, hlavně představované čtyřmi barevnými kongresmenkami, tlačí na vládu, aby kvůli koronaviru propustili na amnestii většinu trestanců. Přičemž americká policie dostala už dopředu doporučení, aby u těchto lidí drobné přečiny, jako je vandalství, loupežné přepadení, zapalování auta, takové, aby to netrestala, nestíhala. Jo? A ono už se to tam děje taky, protože v současné době, třeba v takovém New Yorku, kdy každý týden tam je určitý počet těchto zadržených zločinců, tak dneska zadrželi jenom, nebo teď v současné době zadržují jenom 20% těch lidí. Takže tam vykoupili zbraně. Na co asi? Čekají, že jakmile tam začne být hlad, oni se bojí hladu, Američani, ano. Takže se začnou pořádat útoky na především venkovské sídla, malé města, jo? Tak co na to říkáš, na tohleto, že nejvíc se tam, kromě toho toaletního papíru, kupují zbraně? Ani ne tak mouka, droždí jako tady, ale zbraně. Tak v podstatě ty si na to, Vladimíre, odpověděl sám, prostě je to ten strach. Je to ten strach z toho, co přijde nebo co by mohlo přijít. Ono ten strach má i spousta lidí tady v Evropě. A teď je úplně jedno, jestli na západě nebo na východě. Akorát na východě jsou disciplinovanější a víc, řekněme, akceptují ty ač nepříjemné, tak preventivní kroky. Na tom západě je to samozřejmě horší. Ale tady my, já si domnívám, a je to takový můj předpoklad, že my, kdybychom měli třeba takový zákony zažitý, zdůrazňuji zažitý, tak jako v Americe, co se týče právě toho držení zbraní a tak dále, tak možná, že by lidi tady asi postupovali i stejně. Jo? Prostě lidi tohle to dělají kvůli prevenci, protože nevědí, co je čeká, a samozřejmě pokud se objevují ty zprávy o tom, že se propadne ekonomika, že bude hospodářská krize a tak dále, což samozřejmě bude, protože ten dopad na tu ekonomiku drastický prostě bejt musí, to o tom není vůbec žádných pochyb, tak tohle to jsou věci, které ty lidi zkrátka a dobře znervózňují. A pokud se teďkon bavím
o dění v České republice, protože samozřejmě já to sleduju a diskutuju s lidmi a koukám na jejich reakce, tak ta nervozita těch lidí začíná stoupat, a protože samozřejmě jsou zavření už nějakou dobu doma, nemůžou chodit do práce, teď nemají ty příjmy, jaký měli, je u nich ta nejistota a tak dále. No a samozřejmě to pomalu začne přecházet, čím díl to bude trvat, tak ve frustraci. No a frustrace potom může přejít, tam už je to jenom krok jako třeba i k násilí. Jo. Ano, ano, máš pravdu. A já jsem, a samozřejmě tuším, že ve Francii tam jsou zaznamenaný už nárůst domácího násilí, protože pokud jsou ty lidi doma, mají ponorkovou nemoc, no, tak tam vzroste domácí násilí. Jo, a to jsou prostě věci, které sebou v podstatě tahleta krize přináší. To není jenom ten virus, těch věcí je mnohem, mnohem více. Ale zpátky k té ekonomice, tak já jsem totiž poslouchal, Vladimíre, tvůj tuším pondělní pořád, kde jsi mluvil o WHO, o Světové zdravotnické organizaci, tak já jenom připomenu, že Světová zdravotnická organizace už není řízená, řekněme, těmi zeměmi, který jí tuším po druhé světové válce založili. Ale už je řízená farmaceutickýma koncernama, lobbystama a tak dále. A když si jenom vzpomeneme, tak jsme tady měli prasečí chřipku, ptačí chřipku. WHO vydalo zprávy, kdy vlastně hrozili s tím, že může vypuknout pandemie. Okamžitě se do toho pustili farmaceutický koncerny. Země skupovaly za miliardy, za šílený peníze, vakcíny, prostředky, já nevím co všechno. A najednou pandemie nebyla. Nebyla. Jo? V případě ptačí chřipky v Německu neumřel ani jeden člověk, ale Německo nakoupilo materiál a vakcíny za neuvěřitelné miliardy. A když už se bavíme tady o tomhle tom, tak ještě jednu věc k tomu řeknu. Na Die Welt taky psali, že měsíc předtím, než se objevila, tuším, že to byl měsíc předtím, než se objevila zpráva, první zpráva o koronaviru ve Wuhanu, tak Belgie nechala zlikvidovat několik, tuším, že 6 nebo 7 milionů roušek, který si nakoupila právě, když WHO vyhlásila, že bude pandemie, nebo že hrozí pandemie na ptačí chřipku. Jo, takže takhle se prostě dělá ten, řekněme, špinavej nadnárodní biznis. No a samozřejmě, kdo vydělává na týhletý krizi? Na týhletý krizi opět vydělávají teda nejenom ty farmaceutické firmy, ale co jsem se dočetl, tak na ní hodně na ní vydělal třeba Amazon. Ano, ano. Amazon, zasilatelské služby. Jestli můžeš, tak to můžeš říct, Vladimíre? Ne, já jenom chci dodat, že samozřejmě jediné firmy, které v současné době strašlivě prosperují a nestíhají, tak jsou to ty dodavatelské služby, které jako je Amazon, internetové obchody, nebo ty donášky potravin do domu a tak dále. Ty dneska přijímají lidi, protože to nezvládají, lidi se bojí chodit ven, tak si to objednávají a ty dodací lhuty jsou strašně dlouhé, protože to nestíhají. Tak ty na to musí vydělávat a Amazon je největší firma světová v tomhletom směru, takže je celkem logický, že na tom vydělá. A navíc jsem se dočetl, že Amazon začal distribuovat potraviny. Jo, protože to je nejvyšší zájem, tak oni se toho chytli. Samozřejmě. No hlavně u Amazonu je zajímavý to, že Amazon v podstatě buď to v některých zemích vůbec platit daně nemusí a v těch, kde je platit musí, tak má obrovský daňový zvýhodnění. Ano, ano, jo, ano. Takže to je prostě korporace, která generuje obrovský zisky bez v podstatě toho, aby vracela, řekněme, nebo platila ty daně. Tak, ale teďka máme tady
všechno dobré, všechno zlé je k něčemu dobré, i ten koronavirus. Mě velice potěšila informace o tom, že turecká vláda stahuje svou islámskou armádu, tedy migranty, od řeckých hranic z důvodu nebezpečí nákazy koronavirem. Ale já bych to řekl, že to není kvůli koronaviru, ale že to je kvůli postoji řecké vlády, která tam poslala policajty a hlavně armádu. A ta armáda dala těm migrantům a Turkům, kteří se do toho montovali, jasně najevo, že se tam zkrátka nedostanou. Co na to říkáš? Je to dobrá zpráva pro nás, myslím si. Ano, já k tomu řeknu pár věcí. První věc, to, že se Turkové a Řekové vůbec nemají v lásce, myslím teda i politicky, tak to už je, to je prostě dlouhodobá záležitost. Ano. Jo? Takže to je první aspekt. To jsou ty se prostě nemají vůbec rádi. Co se týče toho stahování těch migrantů od těch hranic na té turecké straně, tak to už bylo, o tom už psal německý tisk, tuším, před 3 nebo 4 dněmi a napsal to v té souvislosti, že Erdogan vlastně nechává stahovat postupně ty lidi, vozí je do Istanbulu a tam je prostě vyloží z autobusu a nechá je tam na pospas, bez jakýchkoliv pomoci. Bez toho, aniž bych teďkon tady chtěl nějak spekulovat nad nějakýma emocema, tak je pravda, že v roce 2015 on udělal úplně to samý. On řekl v roce 2015 Syřanům, pojďte do Turecka, já vám tady pomůžu, já vám tady dám práci, bydlení a můžete prostě tady v klidu žít. Přišlo tam tenkrát 2,5 milionu Syřanů, on je nechal trčet na syrsko-tureckých hranicích a teď se opravím, ono to nebylo v roce 2015, ono to bylo ještě 2 roky dozadu. Že v roce 2013. Mm-hmm. A vím, že oni tam byli na těch hranicích 2 roky. Jo, ti Syřani. Jenomže jak tam byli dlouho, tak se k ním tam začali samozřejmě natahovat. Albánci, Pákistánci, prostě všechno možný. Ano. A v roce 2015 potom Erdogan vlastně tuhle tu obrovskou sílu využil k tomu rozpohybování té migrační krize a začal to pouštět do Evropy. A vlastně začal vydírat Evropskou unii o ty peníze, jo, který mu potom unie vlastně posílala a posílá do dneška. Takže tenhle ten scénář, kdy on vezme jakože uprchlíky nebo migranty a něco jim naslibuje, v podstatě je, protože oni jsou v této pozici teďkon taky jako zneužitý, jo, o tom prostě nemusíme spekulovat, jo, a strčí a naslibuje jim v podstatě, že je dostane do Evropy, no a potom je přiveze ke hranicím a najednou migranti zjistějí, že žádný hranice otevřený nejsou, že jsou otevřený sice ty turecký, ale ty řecký jsou zavřený. No tak samozřejmě, že to. A pak vidíme ty obrázky, jaký jsme viděli, že oni tam prostě zapalují ty ohně a používají děti jako štíty a napadají tam vojáky, hážou po nich kameny a tak dále. Takže to my víme. Nicméně momentálně je situace teda taková, že Erdogan ty lidi stahuje. Mezitím 30 tisíc jich stačil poslat do Albánie, odkud očekávám teda, nebo předpokládám, že se budou chtít dostat samozřejmě dál do Evropské unie, ale to teď ponechávám stranou. A na těch řecko-tureckých hranicích to teď momentálně vypadá tak, že několik těch migrantů tam samozřejmě ještě je, protože ještě je nestačil odvést všechny. No a na každých z těch straně stojí armáda. Armáda turecká na turecký straně a samozřejmě armáda řecká na straně řecký. Řekové totiž to
nepovolili v tomhle úsilí chránit a bránit ty hranice. A samozřejmě, když jim tam prolomili tu bránu nebo ty ploty, no tak oni přivezli betonový zátarasy a dali tam beton, natáhli tam žiletkový pásy, prostě to tam zabezpečovali. Plus tam poslali víc a víc armády. Takže Řekové tohleto opravdu nepodcenili a skutečně to zvládli, řekněme, na jedničku. Ano, přesně tak. Navíc oni tam byli už nějaké případy, že tam dokonce ten turecký obrněnec najížděl, aby tomu udělal cestu. Ano. Že jo, oni to zase obnovili a dokonce jsem četl někdy, že tam byly i, že tam byla i střelba na nějaký ze strany Řeků, na nějaký člun gumový, že ho rozstřílili, aby se ten člun potopil, a já bych se na to přimlouval, protože ti lidé, kteří se tam chtěli dostat, tak se tam chtěli dostat nezákonně. Ano. Ale co, poslední otázka před přestávkou, Zdenku. Uh-huh. Německo a vůbec celá Evropská unie, Macron prohlásil, Schengen je mrtev, tak zavřela hranice. V Německu s jednou výjimkou, přijímání migrantů. Ale ono to je i ve Francii a v Itálii taky. S jednou výjimkou, přijímání migrantů. Je to paradox. Co ty na to? Ano, je to skutečně tak, teda spolková vláda, já nevím, jestli minulý týden, tak řekla, že přijímat jako nikoho nebudou kvůli té hrozbě té nákazy, ale samozřejmě přijímají, protože prostě jsou to Němci. Já nevím, jak bych to jinak okomentoval. Já jenom ještě bych doplnil jednou větou to Řecko a to Turecko, protože mám informaci přímo z Evropského parlamentu, že Erdogan sice stahuje ty migranty zpátky, ale že od Evropské unie peníze nedostal. Jo, takže my můžeme vlastně Řekům poděkovat nejenom za to, že je sem nepustili. Mm-hmm. Ale my jim můžeme poděkovat ještě i za to, že v podstatě jsme se teďkon nemuselo zaplatit Erdoganovi žádný výpalný. A poslední věc, co jsem chtěl ještě říct k té lodi, tak ta zpráva byla na televize Prima s tím gumový člunem, mm-hmm. že se ho snažili potopit, ale já bych se tady proti tomu trošičku ohradil, protože ta řecká pobřežní stráž, oni se nesnažili ten člun potopit, ale oni se ho snažili jenom zatlačit zpátky, aby prostě plul tam, odkud vystartoval. Mm-hmm. Jo, protože já se omlouvám, ale já si nedokážu představit, že by oficiální, řekněme, bezpečnostní složky, když vědí, jaká je situace, že by si dovolili vysloveně na někoho takhle vysloveně ohrozit, řekněme, na životě. Ona tam proběhla totiž to ještě zpráva, jak si říkal, že po nich stříleli. Oni nestříleli po nich, já jsem viděl originální zprávu ze zahraničí, myslím, že tady přímo tady z Německa, kde se jasně říkalo, že oni nestříleli po člunu, ale stříleli vedle toho člunu. To je možné, ano. Jo, ano. Takže já bych tohle jenom upravil. Takže to byla výstražná palba jenom a nebyla cílená. Tak, aby jsme neukřivdili zase nikomu. Protože ty Řekové jsou opravdu v tomhle tom super. Tak a Zdenku, jestliže se říkalo úplně blbě a nesmyslně, že naši vojáci bojují v Afghánistánu za Prahu, tak tady platí naprosto přesně slova, jako před druhou světovou válkou o Španělsku, že v Řecku se bojuje za Prahu. Teď, na těch hranicích. Já s tím naprosto souhlasím. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme se Zdenkem čtvrtodinky přestávku a vy už tady píšete pilně SMSky, tak ve 4:09 budete moct volat i na známé, já ho zopakuji, číslo 731 720 756. No a protože jsme se bavili taky o migrantech a už jsem tady dlouho nehrál Tomáše Ortela, tak si o přestávce dáme písničky Tomáše Ortela. Stejně ho nikde jinde než u nás nehrajou. Takže
Zdenku, Pešťot na 9. Ano, budu se těšit. A je po přestávce a já volám do Berlína Zdenka Chytru. Zdenku, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se, Zdenku? Jej, jej, nějak se nám to zašprclo. Buď tam Zdenek není ještě, a nebo nám to nefunguje. Takže halo, halo, není, není, není. Tak já to vypnu a zavolám znova. Slyšíme se? Už se slyšíme. Co pak se dělo? Jo, prosím tě, ono mi to zase se tady zaplo a samo na mobilu, ten Skype, a zase to blbne. Jo. A nevím proč, jsem se odhlásil. Já to tam slyším právě. Slyšíš, že to tam... jo, já jsem stáhnul zvuk, to nejde ani vypnout. Nějak to tak blbne. Tak se moc omlouvám tobě i posluchačům. Dobře, dobře. Já bych chtěl touto cestou, než si začnem odpovídat na otázky, vážení přátelé, poděkovat, opravdu poděkovat všem lékařům, sestrám, zdravotnickému personálu, všem těm, kteří zajišťují chod našeho státu, všem složkám, policii, hasičům, především prodavačkám v těch obchodech s potravinami, protože ty považuji za největší hrdiny dnešní doby, protože tyto ženy tam sedí celou směnu a jsou doslova bombardovány eventuální nákazou. Takže touto cestou bych všem těm chtěl poděkovat. A taky bych chtěl poděkovat všem zodpovědným a lidem, kteří dodržují nařízení vlády, protože se jedná o zdraví nejenom nás všech jako jednotlivců, ale celého národa. A můžu říci, že za tu dobu, co jsou povinné roušky, tak jsem tady viděl, popravdě řečeno jsem na vesnici, tak jsem viděl jenom 3 lidi, kteří chodili po vesnici bez roušky. 2 mladé kluky a jednoho 80-letého pána. A u toho mi to připadalo opravdu mimo mísu. Tak to jenom, jestli jsem si dovolil jako na úvod. Zdenku, chtěl jsi k tomu něco dodat? Tak já obdivuju záchranné složky a vůbec ty, co stojí v tom každodenním kontaktu v podstatě s větším množstvím lidí, protože já slýchávám hodně názory a přibývá jich. To je taky důkaz té postupující frustrace, o které jsem mluvil v první části pořadu. Že je to naplánovaný a že je to zbytečná hysterie a že je to normální obyčejná chřipka a že v podstatě se nic neděje, že by byla jiná chřipka. Já s tímhle ctím, že je to normální v uvozovkách normální chřipka, nesouhlasím, protože já jsem mluvil za prvý hodně s Monikou Piloni, ta o tom z Itálie ví svoje, za druhý já jsem poslouchal paní, tuším, že se jmenuje ta viroložka. Sonja Peková. Ano, ona je úplně úžasná. Ano, jsem dneska shlídnul všechny její videa. Dokonce teď jsem četl, že na Reflexu i vyšel článek. A sdílel jsem i poslední video na Facebooku. Ona měla prostě pravdu v tom, že ten virus je umělý. Ano. A že se chová jinak, ano, než ten přírodní koronavirus. Taková ta chřipka, kterou my všichni známe. A já k tomu mám ještě i
osobní důvod. Já jsem se tady v roce 2016, a už jsem o tom mluvil, nakazil virem, který byl exotického původu, takhle by to řekli na, tady v nemocnici, když jsem byl. A můžu vám říct, že to bylo taky pěkný svinstvo, protože ten virus dělal v člověku to, že odcházeli zase vlastně zažívací ústroj, játra, ledviny. Mně to pracovalo všecko na 30%. Já jsem se osypal bolákama, který pak praskali a krváceli. To bylo prostě něco neuvěřitelně nejenom nepříjemného a frustrujícího, ale i odporného. Člověk se pak až štítil sám sebe. A jako 96% lidí, Evropanů, proti tomu má protilátky. Ale já patřím mezi ty 4%, který ty protilátky nemají, protože já mám prostě od narození problémy s imunitou, já ji mám hrozně nízkou. Takže já nechci zažít to, abych se úplně zbytečně kvůli někomu, kdo podceňuje riziko nákazy takovýmhle umělým svinstvem, tak já prostě nechci zažít to, abych si zopakoval ten duben v roce 2016. Opravdu ne. A tohle to jde zase na plíce, že jo? Takže ne. A mimochodem, jenom k tomu doplním, že kolegyně z práce tak má dobrýho kamaráda, mladýho, mladšího než já, a ten leží tady v Berlíně s koronavirem v nemocnici na jednotce intenzivní péče. A minulý týden, co jsem teda mluvil naposledy s tou svojí kole, protože ona teďkon díky tomu, že má malé děti, tak do práce nechodí, tak jsem se dozvěděl, že tenhle ten mladý kluk v podstatě vykašlával krev, jo. Takže opravdu toto, když má člověk obyčejnou chřipku, tak prostě krev nevykašlává. Ne. Jo? Já to nepodceňuju, ano. Já taky ne. Tak a jdeme na otázky. Ano. Dobrý večer vám oběma pánům. Otázka na pana Chytru. Podle toho, co pan Chytra popisuje, jak dlouho to v Německu může vydržet, aniž by to skončilo katastrofou, jakou vidíme ve Španělsku a Itálii? A druhá otázka, a také by mě zajímalo, kde se v Německu vzali testy, protože podle statistik se v Německu hodně testuje. Zdraví Jan od Olomouce. Tak v Německu se hodně začalo testovat teďkon, protože Bosch vlastně přišel nebo vyrobil nový rychlý testovací sady, ale kde oni k těm testům přišli předtím, na to já neumím odpovědět. Jak dlouho ta situace vydrží v tom smyslu tedy toho šíření nebo té rychlosti toho šíření koronaviru, taky nelze úplně s přesností říct, ale záleží to na lidech. Záleží to na jednotlivcích. Ano, ano. Jak budou ukázněni, protože je pravda, že spousta lidí zůstává doma. Jo? To ne, že by tady byly narvaný ulice a že by tady všichni chodili po venku, jak kdyby se nic nedělo. Samozřejmě spousta lidí ty obavy má, a nebo spousta lidí prostě tu prevenci, řekněme si, vzala jako k srdci. Takže ji dodržuje nějakým způsobem. Ale já se obávám toho, že jakmile začne pěkný počasí, což už začíná, tady bylo dneska už relativně teplo a sluníčko, takže ty lidi to prostě budou porušovat a začnou se ve velkém zhlukovat. Takže pokud k tomuhle z tomu dojde, no tak potom je to otázka, řekněme, já nevím, prostě pár dní, možná pár týdnů. Ale pokud by ty lidi to dodržovali tak, jak to dodržují teď, tak já si nemyslím, že by tu taková krize jako v Itálii nebo v tom Španělsku nastala, protože přece jenom ta vláda německá zareagovala, přeci jenom, i když zareagovala tak, jak zareagovala, tak přeci jenom trošku tuším dřív a jinak, než třeba ve Velké Británii nebo ve Francii. Nebo ve Švédsku. Tak máme tady telefonát. No, pardon, já jenom doplním to Švédsko.
Ve Švédsku, to jsem četl dneska článek taky na německém mainstreamu, ve Švédsku vůbec žádný omezení nejsou, kromě snad jednoho, a to, že se nesmí zhlukovat víc jak 500 lidí. Jinak tam vůbec nejsou. Vůbec nic, no přesně tak. Ne. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit, slyšíte mě? Ježiš, zase to nějak zlobí, neslyšíme se, já to zkusím takhle vyto. Haló? No, slyšíme se? Slyšíme se? Slyšíme. Haló? No, můžete mluvit. Tak pán nás asi neslyšel, tak já to zkusím ještě jednou takhle přepíchnout, aby se nám to obnovilo, protože ono tohle to občas zlobí. Tak já vemu další SMS. Mm-hmm. Jeden vtip. Posílá Jindra. Kalousek chytil koronavirus. Citace. Proč zrovna já se musel chytit takovou svini? Řekl koronavirus. Já musím Čechům nebo lidem v České republice nechat jedno. Oni mají naprosto, i když je krize, tak jim zůstal ten smysl pro humor. Tak, a toto je prostě něco, co tady třeba v Německu, jo, taky kolujou nějaký vtipy, ale teda to, co je u nás v této souvislosti, tak to je prostě nepřekonatelný. Tak ten telefon, slyšíme se teď, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, já vás slyším perfektně. Já vás taky. Kubor Pešek z Adamova. Takže dobrý večer vám i panu Chytrovi. Prosím, dobrý večer. Zdržovat. Mám v rychlosti jednu otázku. Nevím, jestli jste to zaznamenal a kolik o tom víte, ale pan Ivan David hlasoval nyní v Evropském parlamentu proti rozdělování evropské almužny pro všechny státy. Učkám v uvozovkách almužny 33 miliard, když to vezmu v kontextu, kolik je tam odvádí, že by nikdo nebral za slovo. Každopádně jenom on už, já jsem četl i jeho vyjádření, proč hlasoval proti. Mně to docela přišlo logické, ale jenom zaprvé, kdybyste o tom něco věděl a poslal tuto zprávu dál, a jestli o tom víte i víc, proč vlastně takhle hlasoval. Já děkuji, to je všechno. Klidně můžu vysvětlit. Budu poslouchat na rádiu, jo? Dobře. Prosím vás, zaprvé to je 320 miliard na naše peníze pro všechny členské státy a pro všechny státy uvažující a projednávající přístupové smlouvy a přístupové dohody, včetně Turecka, Albánie. Makedonie a Albánie. Makedonie. To za prvé. Za druhé, tyto peníze by nešly na konkrétní případy, třeba do zdravotnictví, ale rozplizly by se do různých neziskovek. A právě z tohohle toho důvodu lékař, psychiatr Ivan David jako jediný hlasoval proti tomuto usnesení, protože to jsou peníze vyrvané z kapec daňových poplatníků Evropské unie a jsou posílaný třeba do Turecka a za tyto peníze si Erdogan pořizuje nové armádní vyzbrojení. Tyto peníze budou poslínány do Albánie, kam Erdogan plánuje poslat 30 až 50 tisíc muslimů, aby vytlačili srbské a řepské pravoslavné menšiny z Albánie a vyčistili tam od křesťanů celou Albánii. A pokud by Albánie přistoupila do Evropské unie a začal by platit Schengen, tak 50 tisíc džihadistů z Albánie se rozeseje po celé Evropě a budou tady dělat svinstva. Z toho důvodu já naprosto souhlasím s Ivanem Davidem, že hlasoval proti, a kdybych byl já na jeho místě, budu hlasovat taky proti tomu, aby se posílali peníze do Turecka, do Albánie, do Makedonie, kde je taky hodně muslimů, ale ty peníze měly přijít zpočátku a měly být účelově dané pouze a jenom na zdravotnický materiál.
takhle se zase z toho dostanou nějaké politické neziskovky, protože tam účel není dán. Takže to jenom, abych to vysvětlil dřív. Zdenku, máš k tomu něco? Ne, ne. Tak, protože vemu ještě teďka jeden telefon a pak to budu střídat. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, Zdeňku, Pavel Valenta, České Budějovice. Já jsem chtěl, jak jste mluvili z začátku, že nechápete to spojení toaletní papír a ta epidemie, jak to souvisí spolu, tak já jsem našel takový vysvětlení od psychologa z Univerzity College v Londýně, že současná koronavirová epidemie se projevuje, že v čase nejistoty lidé vstupují do zóny, z níž je dělá iracionální a neurotické bytosti. Jo. Takže lidé ve velkém skupují toaletní papír, přitom není žádná souvislost mezi nákazou a toaletním papírem. Ale asi je to jakýsi předmět, který poskytuje lidem pocit kontroly nad situací a epidemie podnítila naše vrozené obavy z vlastní smrtelnosti a přitom nám, že připomíná nám, že všichni zemřeme. Panické nakupování obnovuje pocit kontroly nad smrtí a dočasně tak zmírní hluboce zakořeněné vědomí smrtelnosti. Tak to je citát, jo? Tak, pane Pavle, a já to řeknu selským rozumem. Proč to skupujou, jo? Aby jsme se toho neposrali. Přesně tak. Jo, on to řekl trošku inteligentněji, ale já si myslím, že to, ta souvislost tam je. To je prostě takový. A pak jsem se chtěl zeptat Zdeňka ohledně trasování mobilů, protože na Slovensku byl schválený výkon zákon ohledně trasování mobilů, zjišťování, ano. Že můžou kontrolovat ty komunikaci a pozici mobilů a tak dále. Jak se v tom Německu, v jakém stavu to je? Jo, děkuju moc za to. Zdeňku, jestli vydržíš, já dodám jenom něco. Ano, Naschle, díky. U nás toto platí od 14. dubna. Ano, ano. A já jsem četl, taky to bylo dneska, narazil jsem na tu zprávu, že tohleto, tenhle ten způsob vlastně kontroly chtějí zavést i tady v Německu. Jo, to je prostě, to je chtějí, oni nenapíšou, že chtějí zavést, oni napíšou, že chtějí této možnosti využít, ale každý víme, nebo ji využijí, tak, ale my víme, co to znamená, že jo. Takže to jsou prostě standardní, v uvozovkách standardní postupy, které se zavádějí všude. Tadlesta krize, totiž to, stejně tak asi jako i kdyby jiná krize, ale tadlesta krize, se totiž to strašně hodí k tomu otestovat na lidech ty modely, ty řekněme totální nebo absolutní kontroly a to ať přes ty mobilní telefony nebo přes bankovní karty, jo, všude plaťte kartou, neplaťte hotovostí a tak dále, takže tohleto samozřejmě k tomu patří. A tady jsem slyšel v Německu jeden názor a já s ním souhlasím, já se s ním ztotožňuji, že v podstatě teď oni mají úplně skvělou příležitost zavést tady takovej systém a takovej řád politický, jaký je v podstatě v Číně, protože tam tyhle ty věci už dávno, dávno fungují. Rozpoznávání obličejů, sledování přes mobilní telefony. Tam, když člověk v Číně dneska chce platit hotovostí, tak se vám tam vysmějou. Jo, ty lidi tam tomu tleskají samozřejmě, protože v tom režimu žijí. Že jo? Ale jako se svobodama člověka takovejma, jakými si představujeme, tak to nemá vůbec nic společného, protože oni to vyzkouší, pak řeknou, že to skvěle funguje, že je to úplně výborný. Jo. Samozřejmě lidi, kteří nedomyslí ty důsledky, které by to mohlo mít, tak proto budou tleskat a jásat. No a potom budou mít volnou cestu k tomu tohleto prostě prosadit natrvalo. A takhle nám tady zavést
takovou tu pěknou totalitu úplně. Tak já jenom dodám jednu věc. To, co tady prohlásila naše vláda, že to bude platit to 14. dubna, to sledování, říká se tomu chytrá karanténa, připomíl o tom pan Primula, tak to se v podstatě děje celá léta, aniž by to bylo uzákoněné, aniž by to bylo jako někde prezentované. Vzpomeňme si jenom, Zdenku, na to, jak se ztratila jedna ta dáma, která najednou odešla z domova s pejskem a už se nevrátila, jak se policie obrátila na mobilního operátora a mobilní operátor vysledoval, kde se ta žena prohybovala, protože měla sebou mobilní telefon. A ten telefon, ona byla mrtvá, teda našli ji mrtvou, ale ten telefon byl vypnutý a i přesto, že ho měla vypnutý, tak ten operátor poznal a určil, kde ta žena se pohybovala. Takže to, co oni udělali teď, tak to jenom zlegalizovali a to se dělo. Samozřejmě, že všichni tihleti ten nový světový řád a ti příznivci toho globálního, řekl bych, tajného vládce, nebo já nevím, jak bych to řekl, mocnosti, takže by si přáli, aby všichni lidé dobrovolně vstoupili do otroctví a ještě toho tleskali. Ještě tomu tleskali, protože pokud si necháme jako občani vzít možnost platit hotově, tak se stáváme naprostými otroky systému. A všem, ano, kteří by netleskali tomuto otrokářskému systému, jedním kliknutím počítače zablokují jeho vlastní peníze a ten člověk umře hlady a žízní, protože si nic nekoupí. Budeme se muset proti tomu moc a moc bránit. A proto SPD se snaží prosadit do ústa jako ústavní zákon, bohužel je jediná strana, teď je podpořená ještě Václavem Klausem mladším, aby bylo v ústavě zakotveno právo platit i hotovými penězi, i kartou. Pokud to tam mít nebudeme, tak nás to čeká. Tak, mám tady další dotaz. Je to ze Slovenska. Zdravím páni, vraj otvorili v Grécku zase přístavy, píše Dan ze Slovenska. Já o tom nevím, ty o tom něco víš, že by otevřeli přístavy? Ne, neslyšel jsem to o tom. Jinak prosím vás, existují tady podvodné weby, které se vydávají za alternativu a tak včera mi někdo z našich posluchačů poslal informaci, že prej měli ve Vatikánu zatknout papeže a že to psal, se to psalo na webu tadesco.com. Tak jsem to dneska zjišťoval a samozřejmě to je lež. Takže pozor na podobné weby. Tak, teď je mu telefonát, teď jsem měl SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Pavel Valenta, omlouvám se, ale jak jste teď říkali o té Číně, tak jsem slyšel pořad, kde povídal jeden člověk, který tam žije už od roku 2007 v Číně a žije asi 500 kilometrů od toho Wuhanu, kde vznikla ta epidemie. A teď on říkal, já jako jsem celou dobu nechápal ty mobily a tak, jak to pracuje. A oni to tam mají zavedené úplně geniálně. Mimo jiné, v Číně teďkon v jeden moment spálili skoro všechny peníze a nahradili je novýma kvůli tomu, aby se nepřenášel ten virus. Jo? Ale jinak chci říct k těm mobilům. Tam to funguje tak, že každý má evidovaný jeden mobil na sebe a ten nosí pořád u sebe. A když jde třeba do obchodu, v tom mobilu má aplikaci, která mu dává, buď má barvu zelenou, oranžovou nebo červenou. Když má zelenou a jde do prodejny, tak tam může vstoupit. Když má oranžovou, to znamená, že se setkal s někým, kdo je už kontaminovaný, kdo byl evidovaný někde na záchranné službě nebo nějaký zdravotníci, nebo podchytili, tak už má oranžovou barvu a už do té prodejny nemůže vstoupit.
A kdo má červenou, tak proto přijede záchranka, sebere ho a je to jasný. Jo. Takže to je prakticky tenhle ten smysl. U nás je to zatím na bázi dobrovolnosti a na tiskové konferenci, co ve čtvrtek, tak se tam ten Hamáček vdušoval, že to zatím je na bázi dobrovolnosti a že jak skončí epidemie, že to všechno zruší. Já si myslím, že tato epidemie nás bude provázet hezky dlouho asi. Ta epidemie sledování už nás provází a provázet bude. Ano. Bude to prostě ten důvod, proč tohle to bude už zavedený, už na pořád. Oni se vždycky ten důvod vymyslí. Přesně. Že zjistili, že je to výhodný pro to a pro to a pro to a už to pojede. Díky, Aleši, na shle. Tak já teď vemu zase jednu SMS-ku. Musím to střídat. Dobrý večer, jak je koronavirus, zdá se mi, že vzhledem k přijatým opatřením se to pořád moc šíří a zdá se mi, že to má spojitost s tím leteckým práškováním a spouští to určitá chemickou reakce u lidí, kteří se nadýchali ze vzduchu látky, která je spouštětěm a byli venku třeba 6. února, kdy tou látkou práškovali a kde naši vládě, to jsou diletanti, ti to vůbec nezvládli. To je katastrofa, s pozdravem Kamil. Já jsem přesvědčen o tom, budeme samozřejmě zvědaví na názor Zdenka, ale já jsem přesvědčený o tom, že ten koronavir a následnou nemoc COVID-19, protože to je jako u AIDSů, virus se jmenuje HIV virus a nemoc AIDS, a tady ten koronavirus, jehož nemoc se jmenuje COVID-19, tak ten, že z toho práškovacího letadla nehážou, protože to bychom byli nakažení všichni a plošně. A jestli tam něco je, co by tomu jako spouštěč, nevím. Ale nezdá se mi to. Osobně se mi to jako nezdá. Děkuju. Já se přikláním k tomu názoru, že to bylo, že to uniklo z té laboratoře. Jestli úmyslně, neúmyslně, nedokážu posoudit, ale já jsem přesvědčený o tom, že to uniklo z té laboratoře, z toho Wuhanu a odtamtud se to rozšířilo prostě do celého světa. No, já si myslím, že to neuniklo z té laboratoře ve Wuhanu, protože oni tam v prosinci, v říjnu byly armádní hry sportovní, přijeli tam Američani, bylo jich tam asi 300, včetně politického doprovodu, bydeli v pronajatém domě, ve Wuhanu to bylo přímo, a když odjeli, urychleně odjeli, tak se tam našli nějaké zakopané, tak to vydalo aspoň ministerstvo zahraničí Číny, zakopané nádoby s nějakým biologickým materiálem, blíž to nespecifikovali. Aha. Na druhou stranu jsem dostal, a nevím, jestli je to podvod nebo není, ale ofocený patentní papír na koronavirus, který zaplatil Bill Gates a patentovaná to má nějaká anglická firma. A pak jsem četl informaci o tom, že se ten koronavirus, a to dávám zapravdu paní doktorce Pekové, že se upravoval v laboratoři v Kanadě, odkud to vynesli na světlo boží čínští vědci, manželé, které od té doby, když to dali veřejnosti, že se to tam dělalo, tak je od té doby nikdy nikdo nikde neviděl. Takhle. To je zajímavé. Jinak, Vladimíre, pokud budeš mít zájem, já mám tady materiály v němčině, který můžu do příštího vysílání zpracovat. No. A tam je krásně popsaný právě souvislosti Bill Gates, akcie, WHO a tak dále. Je to srozumitelný a jsou tam vlastně vidět, jsou tam krásně popsaný ty, tak můžu si to připravit do příštího vysílání. Bude to dobře, domluvíme se určitě, určitě to bude zajímavý pořad. Tak jdeme na další otázku. Zdravím do studia. Je zřejmé, že Evropská unie v případě pandemie koronaviru selhala. Myslíte si, že to bude důvod k počátku rozpadu tohoto nefunkčního spolku? Nebo se vše vrátí, až to skončí do starých kolejí? Jaký čas tomu dáváte?
Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Heňa z Českých Budějovic. Zdeňku, k tomu se ale vrátíme. Já teď mu telefonát, jo? Ano. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapal, prosím pěkně, před pár momenty mi dorazil mail, kde je uvedeno, že Dean Kunz v roce 1981 ve své knize, která měla být sci-fi, uvádí, že kolem roku, přepošlu vám to potom mailem, je tam originál kniha, kolem roku 2020 udeří velice silná nakažlivá epidemie, že bude teda jako velmi jako složité ji zlikvidovat a že se jí zbavíme, nebo až se přijde na to, že se dá zlikvidovat kombinací elektroléčby a extrémního horka, je už v té knize tehdy pojmenována jako Wuhan 400. Je to velmi zajímavé, je to zajímavé čtení, bohužel ta knižka je tam jenom v částech v anglickém originále a pak je tam překlad, tak bude možné na ní kouknout, ale tohle je to zajímavé a je to v podstatě vize, že jo, protože to se tenkrát nemohlo vědět. Ano. Ale řeknu, jestli je to vůbec vize, nebo jestli je to třeba jako něco tak, jak udělali ti Číňané, že to vynesli, že možná něco takového někdo na tom pracoval. Je to možné, ano. Pracoval to jako sci-fi, aby nebyl teda jako odsouzen k zániku. Ano, takže je to taky možné. Takže pěkně děkuji. Naschledanou. Tak teď je mu další telefon. Teď, co jsem tady četl další SMS-ku. Uh-huh. Takže, že Evropská unie v podstatě selhala. A myslíš si, že to bude začátek nebo důvod k rozpadu této skvadry a jaký čas tomu dáváte, a nebo jestli se to vrátí zpátky do starých kolejí. Tak paní Hana z jižních Čech se ptá, tak Zdeňku, jak to vidíš ty? Tak já to vidím tak, že bude hodně záležet na tom, jak dlouho ta krize potrvá. Protože pokud se jim podaří tu krizi, řekněme, zvládnout v relativně krátké době, tak pochybuju o tom, že by hrozil rozpad Evropské unie. Ale pokud by se to mělo táhnout, tak samozřejmě ta Evropská unie by se rozpadnout podle mýho názoru musela, protože ty problémy, se kterými by se potýkala, tak by je prostě už nebyla schopná vůbec zvládnout. A ještě jsem k tomu chtěl dodat jednu věc. A to velice důležitou, co se týče prevence. Já jsem k tomuhle tomu názoru došel z toho důvodu, protože jsou tady, řekněme, veliký tlaky na to v Německu, aby se vlastně tady uvolnili ty nařízení, i když tu v žádném případě nejsou srovnatelný s těma, který jsou třeba v České republice. A navrhuje se tady, nebo padají tady návrhy na model, který byl zaveden v Jižní Koreji, které se podařilo pandemii vlastně překonat bez velkých omezení. A to pouze s nutností ochrany a nošení roušek, ale ten jako společenský život a to všechno zůstalo zachováno. Tam samozřejmě ještě byly jako nároky zvýšený na hygienu a dezinfekce, ale v podstatě tam k žádným omezením jako nedošlo. A tento model teďkon tady požadují různý politické strany a padají tu návrhy na to, aby prostě byl zavedený i v Německu. Aby se upustilo od toho omezení toho kontaktu, jak oni to tady říkají, to kontaktšpere, a to, aby se zrušilo, aby se všechno vrátilo do normálu, ale s tím, že se prostě bude, že se prostě budou lidi jako chránit těma rouškama. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Robert Vimola alias Palič Bob a tímto zdravím Zdeňka z Moravy. Ahoj Bobe. Ahoj. Já tady mám dvě věci. Já jsem ti psal a chtěl bych nabídnout, mám tady asi 100 metrů čtverečných tkaniny určené k filtraci prachu s propustností 50 mikronů. Je to nové, kdyby někdo chtěl ušít roušky, tak můžu dát i telefon a klidně to dovezu, když to nebude daleko.
A druhá věc, vznesl jsem dotaz na svoji banku. Dobrý den, zajímá mě, jestli a jak banka sterilizuje bankovky, než je pustí do oběhu a také, když je přijímá. A docela mě překvapilo, když mi odpověděli, kde to mám, tady, počkej, doručené. Dobrý den, pane Vymolo, banka není ze zákona o oběhu platidel oprávněna k odborné sterilizaci bankovek. Jo, takže to mě docela překvapilo. Mm-hmm. Co vy jako na to? Dobře, díky. Jo, díky, Bobe. Poslouchejte si to v rádiu odpověď. Děkuju, ahoj. Naschledanou. Ahoj, Bobe, a díky. Můžu na to odpovědět? Musíš. Jo, já jsem, je to asi 2 nebo možná 3 roky dozadu, slyšel názor nějakého lékaře, který mluvil právě o přenosu viru a bakterií na bankovkách. A teď nerad bych se mýlil, ale prý na těch bankovkách ta přenosnost je úplně minimální, protože tím, že ty bankovky údajně tedy mění rychle prostředí a vlastně procházejí, řekněme, za krátkou chvíli spoustou rukama, jo, a mají takže ta kontaminace je tam v podstatě, jak bych to vysvětlil, jako tak veliká, že se to tam mezi sebou jako nesnese a v podstatě tam na těch bankovkách prej údajně nic nepřežije. Já nevím, jestli je to pravda, ale tohleto jsem skutečně buď to někde čet, nebo to dokonce i slyšel. Jo, takže nevím, jestli se to těma bankovkama zrovna dá jako takhle přenášet. Prý mnohem nebezpečnější jsou právě třeba tyče nebo madla v dopravních prostředcích, než peníze. Ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Ahoj, Zdeňku. Tady je Karel z Berlína. Zdravím vás oba. Zajímavé téma, jako vždy. Co jsi říkal o těch penězích, teď to jsem taky někde podchytil, že na těch bankovkách je to množství těch virů minimální. Pokud samozřejmě ty bankovky někdo neolizuje, že jo, nebo něco podobného. Já bych řekl ještě k tomu viru. Já osobně mám větší strach z toho, co bude potom, než co je teď. A to jste tam jako už naznačili, jako těch omezování osobních svobod a takových věcí, to se zavede, nebude se rušit, protože když vidím, co tady dělá naše paní kancléřka, tak člověk z toho má nešťastný takový pocit. To se týká například toho Turecka, když se tam řekli, že Řekové ubrání hranice, to bude tak na 50%, protože Merklova už zase Ergonano vyslíbila peníze. Takže bych to viděl, takže asi se z toho důvodu stahli. No a já nevím, no já jsem se tady díval na statistiky úmrtnosti lidí v Itálii a ve Španělsku na poslední 3 roky, kolik zemřelo lidí. A ty statistiky říkají, že se to tam nezvedlo o moc, jako průměr, kolik lidí třeba v Německu zemře, 2200 lidí za den přibližně. A ono se to nějak nezvětšuje, co se týká tohoto průměru. Pane Karle, to máte, tomu to špatně rozumíte. U toho se to počítá úplně jinak. Smrtnost, já myslím celková úmrtnost. Úmrtnost a smrtnost je rozdíl. Vy mě trošičku taky špatně rozumíte. Já myslím průměr lidí, kteří zemřeli v tom roku. Ano, ale já vím, ale nemůžete to srovnávat, protože těch průměr těch lidí umřou třeba na 50 různých chorob nebo příčin. Tady je příčina a choroba jedna. Jako ten celkový počet. Za den umře 2000 lidí. Tento rok umírá 2010 lidí, řekněme takto, v průměru. Takže tam se ten průměr nějak nezměnil. Na to by si člověk měl dát trošku pozor. A ještě taková maličko z 80. let. Vy jste tam říkal ten špruch, co byl někde napsaný. Já si pamatuju taky, to byly 84, 85 rok. A u nás se říkalo, nejsou papír, nejsou vložky, co si dáme mezi nožky. Taky si to říkalo, holky z dědiny, ano. Stačí nám tam noviny. Ano, to si taky pamatuju. Takže trošičku to tak zakončit veselej. Ano, tak. Ten humor je potřeba v dnešní době. Jo, já to vidím.
Takže, jak říkám, držte se, zůstaňte zdraví, jak Zdeněk, tak vy hlavně, vy jste taková ta starší generace. No, sakra. No já jsem ten 40++++, takže snad bych to měl ještě vykryt nějak. Ale co se týká i tady Berlína, jak Zdeněk říkal, manželka tak jezdí do práce, ráno je plno lidí, což mě fascinuje, do práce se může, metra jsou nacpané, každý vám kašle za krk, ale člověk má zůstat doma, to je pro mě ta největší záhada, když mě tak jde o to zdraví těch lidí, tak teda zastavím všechno na 14 dní. A zůstane jenom to nejdůležitější z nejdůležitějšího. Ale tady je vidět, že tady jde jenom o prachy zase. Ano, tak dělat můžu, tak jak nějaký ten otrok. Víte, ráno jdete do práce, večer se vrátíte a čumte na nejlépe na českou televizi nebo tady na ARD. ARD. No, přesně, no, Offen rechtliche Fernsehen, že jo. Tam se dozvíte všechno, co potřebujete. A od rána do večera valí korona, lidi jsou v panice. To má vliv na psychiku těch starších lidí extrémní, když ještě teď mají být doma. Takže člověk má spíš tak z toho, že se z toho zblázní nebo vyskočí z okna na nějakou dobu. Ale možná je to cíl té politiky, aby nemuseli platit důchody. To je taky způsobí. Možný, ano. Tak jo, pane Karle, děkujeme. Tak se opatrujte, mějte se pěkně a pěkný večer po vás. Taky, díky moc. Tak tady další SMS-ku. Dobrý večer všem, podle zpráv z Facebooku pana doktora Davida se zdá, že Turecko pouze mění taktiku a chystá opět pro změnu invazi po moři na řecké ostrovy. Dokonce prý turecký parlament schválil částečnou amnestii pro pachatele majetkových a násilných trestných činů a turecká armáda vyskladňuje množství motorových člunů, takže válka pokračuje. Držme palce Řekům, hodně sil a zdraví všem Jitka, Zavíčku a Brodu. Ano, o té amnestii v Turecku tam pouští ty nejhorší zločince, to už jsme o tom hovořili. Jsou tam hodně zločinci, bývalí zatčení kvůli džihádu a těm zvěrstvám džihadistickým, takže oni zřejmě budou měnit taktiku. No, Řekové mají poměrně silné námořnictvo, takže uvidíme, jak to bude se vyvíjet. Tak Zdenku, co ty k tomu? Já k tomu nemám nic, protože to, tam bylo řečené všechno. Tak další. Dobrý večer, pánové, nevím, jestli jste o mé otázce už nehovořili. Jako mnoha jiným lidem je mi záhadou, proč v západních zemích, včetně USA, lidé ve velkém skupují toaletní papír. Tak to už jsme se o tom bavili. My jsme to řekli z česky. Oni totiž jsou v psychickém stresu z toho, že onemocnějí a umřou, tak se z toho málem podělají, tak kupují toaletní papír. Ne, je to psychologický stáh. Vyšetoval to tady jeden posluchač. Jdu dál. Dobrý večer, zdravím oba. Mám dotaz, co se stalo s TV Prima. Dříve informovala o uprchlících. Teď nic, ani o situaci na hranicích Řecka. Děkuji, Renata. A proč tak nehlasoval i pan Blažko? Pana Blažka hodlám zase pozvat, stejně jako pana Davida. Tak se ho na to zeptáme přímo, proč tak hlasoval pan David a pan Blažko ne. A co se týče TV Prima, TV Prima dneska zpravodajství patří CNN. A CNN, ano, jak známo, stejně jako BBC, jsou přesně ze stejného ranku, jako je naše Česká televize. Tak co se divíme. Taky jasná odpověď. Je to přesně tak. Ano. Tak. Zdenku, zeptám se tebe teď, protože už máme hodně hodin. Blíží se doba, zdravím, Vráťa z Litomyšle, blíží se doba, kdy bude vakcína proti tomuto umělému vývoru. Nenecháš se očkovat, staneš se občanem druhé kategorie, stačíš nemocenské i důchodové pojištění i práci. Kdo by chtěl dělat s bacilonosičem? Nebude to tak, ptám se tě, Zdenku. Tak ono to tak být teoreticky samozřejmě může, protože v tomhletom systému za týdletý, jak spousta lidí říká, hysterie, by to ani nebyl v podstatě takovej problém s takovým nápadem přijít a prosadit ho. Takže jako očekávat můžeme všechno. Já chci jenom říct, že samozřejmě obavy lidí po té ekonomické stránce, jak říkají, co přijde potom, tak jsou oprávněný. A skutečně ta krize přijde. A ta krize nebude malá, bude mít dopad skutečně na každýho.
Ale tady je důležitý dneska opravdu si dávat pozor hlavně na to zdraví, protože ten koronavirus je skutečný, tak, jak byl popsán například právě úplně výborně tou paní viroložkou, teď jsem zase zapomněl to jméno, Pekovou. Ano, Soňa Peková. Ano, Soňou Pekovou, tak skutečně to tak je. Ten průběh toho onemocnění je u lidí právě se slabší imunitou nebo jinými zdravotními problémy skutečně velice dramatický. A to, co přijde potom, co se týče té ekonomiky, tak to je prostě nevyhnutelný. Já jenom chci připomenout, že převčírem zazněla na České televizi zpráva, že Evropská centrální banka, která tiskne už já nevím, 3 nebo 4 roky, nebo jak dlouho, tuším, že 68 milionů, snad nebo miliard euro měsíčně, vlastně úplně zbytečně, tak ta dostala teďkon úplně volnou ruku. Ty si můžou v podstatě dělat úplně, co chtějí. Já nejsem ekonom a nerad mluvím o ekonomických věcech, ale co jsem takhle spochytil, tak to stejně dřív nebo později povede k hyperinflaci a ke krachu. Takže my se opravdu máme na co těšit v uvozovkách, ironicky řečeno. Ano. Ale nikdo mi nedal odpověď, nikdo, ani německý politici, a to jsem mluvil s některýma, mi nedali odpověď, co s tím. Jedinou odpověď, kterou jsem se dozvěděl, tak byla, prostě až to přijde, tak to budeme řešit. To je veškerá odpověď, protože tady je jasný, že to, co po té ekonomické stránce přijít má, tak prostě bohužel přijde. A já teda nechci ukončovat ten dnešní pořad úplně negativně, takže já musím říct ještě poslední věc. A to tu, že já jsem strašně byl překvapený a hrozně fandím lidem v České republice, protože to, jak jste se pustili do šití těch roušek, jak jste bez toho, aniž by vás někdo vyzýval k nějaký solidaritě, prostě se sami rozjeli a začali jste v podstatě, řekněme, pomáhat jeden druhýmu, to jako já jsem z toho byl opravdu hodně překvapený a opravdu tohleto to je něco, na co člověk může být, řekněme, z toho národního takového hlediska hrdej na to, že v podstatě je Čech. Já jsem měl prostě potřebu to takhle říct. Já taky řeknu k tomu jednu větu, co jsem se dneska dočetl. Mm-hmm. Aby tady bylo víc těch plicních ventilátorů pro ty těžce nemocné s tím COVID-19, tak jakási společnost vypsala sbírku na nákup těchto plicních těch respirátorů, nebo ne respirátorů, dýchacích přístrojů, nebo umělých, umělého okysličování těla. Ano. Za 24 hodin, kdy byla ta sbírka vypsaná a zavřená, ta firma vybrala 10 milionů korun od českých lidí, kteří posílali peníze a nemají jich moc, na nákup těchto plicních ventilací. Tak a ještě jednu věc tady mám. Jestli nás ještě poslouchá ten tvůj kamarád Bob, který nabízel ty roušky, tak určitě ho prosím, poslouchá, aby mi na náš telefon, tady studiový, poslal na sebe kontakt, protože já v těch telefonech a v tom mám strašný smaglajs, a já ho přepošlu paní Janě, která má kamarádku, ta šije lidem zadarmo roušky. Takže, aby se dámy domluvili s vámi, tak bych prosil, abyste mi poslal v SMS-ce to telefonní číslo zvlášť napsané, abych já poznal, že jste to vy, jinak já tady mám vždycky 10 000 čísel a já se v tom nevyznám. Tak.
Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdeňkem Chytrou. Všechno, my se se Zdeňkem domluvíme na to dalším tématu a na dalším pořadu, protože to bude opět velmi zajímavé. Takže děkuji, Zdeňku, že jsi si na nás udělal čas. Já taky děkuji za pozvání. Jsem rád, že fungovala technika naprosto dokonale. Skvěle. Takže ani to nepadalo nic, všechno v pořádku. Takže dávej na sebe pozor a za zhruba 21.22 se ti ozvu, až předám vysílání. Jo? Mm-hmm. Dobře, děkuju moc. Tak jo, já se loučím s posluchači, loučím se tedy i se studiem Svobodného rádia. Přeju všem, držím opravdu všem palce a do příště se teda těším na slyšenou. Tak a já děkuju Bobovi, protože mi poslal na sebe číslo. Takže hned teď, jak to tady doděláme něco, tak to budu přeposílat. Pane Bobe, moc krát děkuju. Zdeňku, já se s tebou neloučím, my se ještě uslyšíme za 4 hodinky. Ano. Tak vážení jo. Přátelé, ale s vámi se loučím. A my si tedy pustíme, pustíme si písničku, ještě jednu od Tomáše Hortela, dodáme tu, anebo radši tam dáme kratší nějakou písničku, protože tam by to bylo rychlejší, Martu Kubišovou a Depeše. Dobrou noc.